Ahoj, vítám vás tu zpět, já jsem Uchem.cz a tentokrát jsme tady u Minecraftu. Stáhnul jsem si nějakou mapku, tak ji hned vyzkoušíme, jmenuje se The Unnamed Parkour Map. To jsem na ní zvědavej. Tak, taká diamantová sklíž. No, asi si zmíníme texturepack. Zkusíme ten realitní. Ten je hezčí. Podle mého. Dan. A úplně jiné. Takže pravidla. Hraj na peaceful. Není žádné bloky. Nespavni si žádné bloky ani ty žebříky. Checkpoints, ladders jsou checkpoints, tady myslím, něco že říká má. Jo, všechny jumpy byly testovaný. Vyrobil to Gunter 304 567. Takže to start. No. Jo, počkej, já se ještě vyspím. Tady máme checkpoint. Tak, jdeme na to. A to je úplně to samé. Kapeláva. Hej. Tak to jsem vážně noob. Padám hned na první skoku. No, to není možný. No. Dobré. Nechci spadnout. Jo, tady, checkpoint. Jo, páčky jsou asi to, já nevím. No, co to bylo? Aspoň, že tak. Jej. No co to je? Já jsem vážně úplně neschopná lama. Dobrý, aspoň... No, já už jsem selek. Tady, tam. No, co to bylo? Co to bylo? To si děláte srandu. Pane bože. No tak já zase změním texturepack, aby to bylo normální. Done. Aha, to je glowstone. Tak také to vypadá úplně v normálním světle. Já myslím, že tam to byly gold bloky. Tak nic, každý se může jednou splést. Jenže u mě to není jenom jednou. Takže takže první level jsme dokončili. Pane bože. Tady už můžeme jít. Tady to nemáme moc rádi. Co tady máme? Golden leblíčka. Si jich pár vemem. Ještě napapkáme. První checkpoint. Ne. Voda. No, druhý checkpoint, ještě se tak. Ne. Dobrý, to neschoříme.
Aha. Trošku se vidíme. Vy to. Ať nám to dá trošku těch chápek. Chvíli počkáme. Já už vidím ty faily. Jak budu muset zase na to. A už jdu. A, dobrý, tak tentokrát to bylo dobré. Ne. Pane bože. To máme znova, no. Nic se nestalo. Máme tam checkpointy. Takže to je dobré. Dobré. Tady ho máme. Jinak v příštím díle nevím, co natočím. Asi bude TFko. Nevím. Tak to byl menší lak. To uvidím. Rozhodně to natočím s někým. Takže zase první level máme. Poslední checkpoint byl kde? Tamhle. Ještě skákačka tady musí vejít. Co? No. Tak to není možné. No ne. No jasně. Tady jsem to. Takhle a takhle. No jsem si mohl tam vzít jablíčka, ale tak když už. Tak. Ho. Tady to moc neumím, tady to. Ne. Au. Lagi. Dobrý. Tak, třetí pokus. Do třetí všeho dobrého. Dobře, takhle to bylo dobré. A no, tak po třetí už jsem tady nespad. Tak si vezmeme nějaký ty volné jablíčka zase. Tři jsem teď, jo, já mám hladík. O! Jaký fail. Ne. Tady to byl taky fail. Tak já to na chvíli stopnu. A pak se tady vidíme. Tu, jak vidíte. Dalo mi to strašnou práci. Tady jsem cestou omylem rozbil jeden glowstone. Tak, co tady máme dál? Pane bože, kaktusy. Tamhle tam bude největší potíž, tak si to dáme tady. Au. Dobré. Já se zapneme tady to jedno. To tam máme aspoň. Koukneme se. Ne, tam to zmizelo. Aha. Já myslel, že aspoň jakože i tady to jablko má něco, a ono to nic nemá. Checkpoint, pecka. Ten se mi bude hodit, protože tady ty kaktusy já vůbec neumím. Jak jsem říkal. Příště se pokusím, až budeme nahrávat další Minecraft mapu, tak tady doufám, někoho budu mít. Takže. Aha.
tady to bylo těsné. Aha, jenom na pár sekund je to. Tak co tady máme dál? Oh my god. Co tady máme? Další jablíčka. Tady. Jde dál. A tady. Kde? Tady se trošku nadechneme. A jsem venku. Au. Takže teď je tady nějaký ledík. Tak tady to je celkem prý. Aha, tak není. Hele, zkusíme toho čurat. Tak nic. To je moje věčná taktika. Počkej, já tam musím... ani tam nedoskočím. Co to je? Pane bože. Bych tady začal. Dobré. Checkpoint. Pecka. Tady to bylo těsné. Dobře, tak to jsem teda, já už jsem myslel, že jsem tam nedoskočil, au. Takže další level máme po sobě. Tady to bylo celkem to. Cože? Jak se tam mám dostat? Tam nevyskočím. Jo, asi nadáme ten druhý, no. Cože? To jsem asi udělal hodně špatně. Asi určitě. No. Tam je cíl. Takže je jasný. Jo, tady. Aha. Tak zase chvíli to střihnu, než tam budu, tam tak jsem tu bloku. Spadnul jsem cestou asi 3krát, takže... Dobré. A teď jsem. Dobré. Já být šikovný kluk. Jo. A další. 6. Jo, 6. A právě jsme vyhráli asi. Pécka. Co tady máme? Jo, TNT. Tak tohle si hned nasadíme. Co máme tady? Další to, takže TNTčka mám. TNTčka. No já stejně moc to použiju. Jo. Takže teď to tam dám a takhle. Takhle, tady to si vezmeme, tady. Takhle. Vezmeme si asi tak, tady to si vezmeme. Tady to si vezmeme. A to bude všechno asi. Ale ne, to jsem nechtěl vzít. Ale zase jsem to nechtěl vzít. Tam je nějaká dvojita. Ale divný. Aha. Počkat, takhle jsem tam chtěl dát.
Tak a tady to zničíme. Tak tady dáme pořádnou sumu těch TNTček. Dám tam všechny 2 staky. Teda 3. A teď by to potom někam chtělo utíct. Počkat, tak teď budu muset asi zničit ten diamond block, ale jako jak? To netuším. Jo, vlastně tuším. Takhle a zatím asi doufám, že to teda nebouchne. Nemělo by bouchnout to ostatní teda, nemělo by. Aha, tak nic no. No lol. No lol, trošku to nevyšlo. Mohlo to až... Aha, tak vyšlo no. Ty. Tady toho je. No, tak jako za pochvalu to stojí určitě. Chválím tvůrce mapy. I když to asi nebyl Čech. Takže doufám, že příště si zahrajeme takovouhle podobnou mapu. Protože tady ta se mi celkem líbila. Dobrá. Obtížnost pro mě. Tak se mějte a čau.